Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Omlouvám se za to, jak zním, ale mám aktuálně možnost si natočit videjko, protože tu nikdo není. A mám hroznou chuť si udělat radost, takže jsem si řekla, že natočím tu vánoční nakupovačku. Ještě stále jsem nemocná, ještě stále zním příšerně, což jde slyšet. A Ježíši Kriste, to byla hrozný tón. A dneska to bude taková magická nakupovačka, protože si chci udělat radost jenom koníkama. Takže potom někdy ještě samozřejmě do konce eventu, který je vlastně 10. do 10. 1., pokud se nepletu, tak ještě určitě přijdou nějaké kousky oblečení, takže to nechci kupovat teďkon, protože by to bylo tak jako rozkouskovaný a to si potom nakoupíme někdy příště. No, nebudu to okecávat, pojďme se přesunout do vesničky a pojďme se podívat na koníky, kteří mi na tomto účtu chybí. Tak, na tomhle účtě budeme kupovat, teď nevím, myslím, že 5 koníků, pokud se nepletu, pokud si pamatuju správně, protože tady já vždycky ty magické koníky, jak jsem věděla, že přijdou do budoucna, tak jsem na ně úplně jako nespěchala, když jsem třeba neměla starcoiny, protože kupovat starcoiny na všech účtech, to bych mohla začít pomalu prodávat orgány. Takže jsem to tady nehrotila, když tam vyloženě nebylo napsáno, že třeba ten koník odchází nebo něco, tak jsem to prostě neřešila s tím, že si na ně našetřím prostě třeba někdy příště. Každopádně chybí mi tu, vím, že tu mám tyhle ty dva první, ne, tyhle ty tři první a chybí mi, myslím, že ještě tady toho myslím, že mám, ale myslím, že od toho bílýho až jako k těm novým mi to chybí. Takže si to zkontrolujeme a prohlídneme, protože bych fakt jako nerada, kdyby mi něco chybělo. Tak, máme tady Heidruna, toho máme. Máme tady Faunsy, to taky máme. Máme tady Brynikla. Já bych si to mohla přepínat takhle, jo, ale nevím, prostě se mi to chce obcházet, tak se když tak nedivte. Tak a tady to je koník, kterýho jsem si kupovala, teď nevím, jestli loni, nebo vlastně předloni, když přišli do hry. Ano, protože loni přišli tihle. A na toho druhého už jsem neměla starcoiny, pokud si vzpomínám správně, takže jsem si koupila pouze jednoho. Ano, toho máme. Jo, a tady toho už nemáme. Takže já si teď vůbec nevzpomínám, jak se jmenuje ten druhý, aby byli tak nějak jako do páru. Tak, já už jsem si našla, že ten koník vedle něj se jmenuje Twinkle a vzpomněla jsem si, že tenkrát jsem si říkala, že až budu mít starcoiny na toho druhýho, tak aby se k sobě hodili, tak tenhle se bude jmenovat Little Star. Já mám pocit, že koníka se jménem Little Star už mám. Takže, ne, tak to je špatný, to je hodně špatný. Já mu ho asi dám přece jenom a potom si najdu Little Star. Little Star je myslím, že Konemarka, pokud se nepletu, bože. A nějaký teda si budu muset přejmenovat, protože, no. Protože já prostě k tady tomu koníkovi to Star chci, to Little Star chci. A možná nechám, když mě se nelíbí to dvouslovné jméno, prostě mě vadí, že je to v celku potom, jako ve finále. Kdyby to bylo Little Mezera Star, jo, tak mě se na to kouká líp, ale mě to strašně, strašně trhá žíly, když je to v celku. Tak já nevím, jestli mu dát jméno jenom Star, jakože tam to je taky jenom Twinkle, jo, mohlo to být Twinkle, Twinkle, je to jen Twinkle, tak já nevím, jestli dát jenom Star. Dobře, dáme mu asi Star, teda jenom čistě Star, bude to teda věčný, protože je to magický koník a bude to klisna. Tak, koník jede domů a já jsem ráda, že je v Aslavě, protože tyjo, kdybych to měla kupovat teďkon v plný ceně, tak by mě asi trefilo. No, tak pojď Star domů.
Dobře, jdeme si koupit Kátura, což je můj miláček vánoční. Já miluji tady toho koníka. Strašně se mi líbí, jak je zasněžený. A je to z těch magických koníků, vánočních jakoby. Jeden z mých asi nejoblíbenější. Myslím si, že jakože to je Srnka a Kátur, protože to jsou fakt nádherný. Tak, tadyhle u Kátura použiju jméno, který jsem použila i na Manuele, protože tohleto jméno je pro něj naprosto dokonalý. A bude to teda zase tak věčný, bude to hřebeček a bude to Snowy. Danielka si ho kupovala teď minulou sobotu, dal mu jméno Snow a já mu dám to Snowy, protože on jak je maličkatej, tak je to prostě Snowy, jemu se to strašně hodí. Takže já Snowy jde domů pod Bobečku, můj malej. Bobek zasněžený. Ježiš, ten je tak krásný. Mně se hrozně líbí ty vousky, jak má zmrzlý. To je vlastně můj druhý Islandík na tomhle účtě, jo, musím to pak někdy vynahradit. Chci je fakt všechny, protože jsou dokonalý. Tak a máme tady jednorožce a u jednorožce použiju zase stejný jméno, jako mám na Manuele. Tak na Manuele se tento koník jmenuje Bowie z toho důvodu, když se řekne jednorožec, já si v první řadě, nebo takhle, když se koukám na tohle jednorožce, tak mě se prostě vybaví Heroesy, The Might and Magic. A v Heroesech vlastně elfy měli jako jednotku jednu bojovou jednorožce. A byli tam k ním samozřejmě elfové i s lukama hodně. Takže já si hodně jako dávám dohromady ty elfy s lukama s jednorožcema dohromady. A luk je bow, že jo? Tak, ještě nejde domů, protože jsem se to tady nevyklikala, protože kecám kraviny. Já jsem fakt dneska, ježiši, dneska to bude neskutečně přeřeku, já jsem fakt úplně mimo. Jo, je tam necháme. Tak, Bowie jede domů. Já mám dneska strašně dobrou náladu na to si koupit, na nakupovačku koupit si ty koníky, takže mám hroznou radost, dělám si takovej předčasný vánoční dáreček. No a teďkon tu máme tyhle ty dva nováčky, ze kterých já nejsem úplně nejvíc nadšená. Když se podíváme, jo, na tu evoluci, jak to šlo, tady to byl takový, jakože jo, hezký koník docela, ale takový starší model. Potom přišla Srnečka, já vlastně nevím, proč to nejde po pořadě, jakože už nevím. Potom přišel Heidrun, to si už tenkrát říkalo hodně lidí, že co to je za hrůzu, co to přišlo na Vánoce, byli strašně zklamaní. A to ještě nevěděli, co je čeká. No potom přišly tyhle ty dva, což jako oni jsou krásný, ale vůbec mi třeba jako vánoční koně nepřijdou. A potom přišly tyhle ty, což je samozřejmě jako Snowy určitě, protože prostě Vánoce je nezasněžený. A ten Bowie úplně moc jako jednorožec, nevím, jako moc mi k Vánocům nesedí. No a teď přišly tyhle ty dva. No to je. Oni jsou sice vánoční, ale jsou naprosto příšerní. Nebo jako takhle, ne, jako každý koník má něco hezkýho, ale něco příšerného. Jo, u každého koníka se mi něco líbí a něco ne. Třeba u tady toho se mi líbí ty rampouchy a ty ornamenty, ale nelíbí se mi ta dredatá hříva. Jak to takovej. Vypadá to jako paruka Fettyho Pillowa, která po těch letech vypadá teďkon, jak nazval zdechlá Fredka. Vypadá to úplně stejně. No, dobře, jdeme po pořadě. Koupíme si perníčka. Já miluju perníčky, ale při pohledu na tohohle perníčka mě bolí zuby. Normálně mám pocit, že mi vypadávají zuby. Takže tímhletím perníčkem, pokud si na ní nasednu, budu potřebovat jistou dávku inzulinu. Tak, koupíme ho a vůbec nevím, jak se bude jmenovat, protože je tu Ginger a nevím, jestli je tu i... Je tu Brad, já jsem slepá jenom, Ginger Brad. No tak jaký jiný jméno by mohl tenhle koníček mít než perníček, že jo, logicky. Takže Ginger Brad asi jede domů. Jo, a teďko mi došlo, že vlastně tadyhle Bowie je můj stý koník na tomhle účtě. Takže jo, máme tadyhle 102. koníka
A já vůbec nevím, jaký mu dám jméno, protože já, když se na toho koníka podívám, tak já vidím prostě Elzu. Strašně ráda bych dala tomuhle koní jméno Frozen, ale tady jenom Frost. Takže Frozen asi... No, já nevím, jestli mu mám dát jméno Frost nebo Frosty, ale tím, že je to takový kolos, tak by se mi možná k němu líbilo i to Frosty. A bude to hřebeček. Já bych mu strašně ráda dala jméno, jako je v Elze, jo? Ale ten koník se jmenuje Nok s dvěma K. A úplně si nejsem jakoby jistá, jestli by to tady vůbec bylo. No, úplně ne, no. Takže místo teda Noka, to bude Frosty. A Frosty jede domů. Tak a ke koníkům by měli správně patřit i mazlíčci. A já vůbec nevím, jako jejich fakt mraky, já se omlouvám za napáječku v pozadí, tedy Foxinka se rozhodla, že vychlastá celý litr asi. A rozhodně chci tadyhle z toho šášulu, protože tady ten skřítek perničkový je prostě strašně cute. Jo, jinak píšete mi hodně pod video, že si mám vzít snobla. Já jsem si ho ještě nemohla vzít, protože já ho nemám. A čekala jsem na nakupovačku. Takže pokud vyhraje lajky pod minulým videem s aktulkama, tak si ho příště už konečně vezmu. A když ne, tak potom po příštím videjku potom vynecháme chvilku outfitovou challenge, barvičkovou, protože bych teďkon se chtěla nahodit i trošku do těch nějaký tý sváteční kolem těch Vánoc. Takže potom bychom to nahodili zase po... nevím, jestli po Vánocích, nebo až po eventu, uvidíme, podle toho, jakou budu mít vánoční náladu. Ale víte co, koupím si i králíčka, úplně nejsem sice na králíčky, ale mě by k tomu snovýmu chyběl. A teďkon já, když jsou takhle ve slevě ty lištičky, koupím si i lištičky. Ježiš, ne. Jak si můžete všimnout, v inventáři mám opravdu velmi krásný bordel. A teď si to tady musíme rozdělit, počkat. Lištičky patří k lištičkám, králíček patří ke králíčkům. Toto jsou takový, ježiš, vůbec nevím, kam dát ty skřety. Já si musím začít rozdělovat trošičku i ty skřítky, nebo teda ty mazlíčky, protože fakt v tom mám bordel. Já to mám rozdělený jakože klasický běhací, magický běhací, potom mám klasický lítací, magický lítací, pak tu mám plíšáčky a takový jako staštičky nevindavací. A tady mám jedno místečko a tady mám takhle takový nějaký ty jakože předměty. A přijde mi, že strašně málo záložek na ty mazlíčky, že by jako mohli začít už něco s tím inventářem fakt dělat. Tak, sovičky si koupím, hele víte co, lištičku mi ještě chybí, lištička mi chybí a sovičky já mám strašně ráda. A no, jak jsme na tom se Starkuinama? Ježiši Kriste, já jsem zase Schwartz. Ježiši Kriste. Ach, tak to vidíte. Koupím si tady toho tučňáčka magickýho. A chyběl by mi už jenom tamhle ten. Toho psa úplně nechci, protože já úplně nejsem jakoby pejskomil. A pejsky, co mám vlastně, tak jsou většinou nějak jako z něčeho, z nějakého eventu a byly zadarmo. A, takže jinak normálně si pejsky nekupuju. Ale tu jednu, toho tučňáčka jednoho bych nepřežila, kdybych tam nechala asi. Že se vrátíme ještě. Já nemám magického tučňáčka žádnýho, no tak ty podívejte se na to teď, úplně tu mám bordel. No to je bomba. Nic, jdeme se vrátit pro posledního tučníka. Tučníka. Tak, tučňáček je doma. No a to by bylo teda tak jako k vánoční magický nakupovačce. Ale já jsem si potřebovala nutně udělat radost, protože já vůbec... Já nevím, on zase ten event přišel, já jsem se na něj jakože letos docela těšila, ale potom, co jsem viděla tu spoustu chyb, co tady, tak mě to zase strašně odradilo. A když se podíváte na moje tokeny třeba, mám 58 tokenů. A co se týče těch vloček, to není úplně žádná sláva taky, jo. Takže já jsem se potřebovala nějak jako nakopnout tu trošičku tu náladu.
A uvidíme, jak to bude vypadat teďkon. Každopádně, pokud jste dokoukali videjko až sem, tak já vám moc krát děkuju a budu ráda, když mi dáte vědět lajkem a komentářem, jak se vám videjko líbilo, jakého koníka jste si koupili třeba vy z těch vánočních, z těch magických, který z těch koníků se vám líbí nejvíc. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Já se s váma dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí, uvidíme se u dalšího videjka, mějte se krásně, ahoj!